jako beat. Marpo. Řezník ve studiu s Desádem tenkrát, Refiu. Ten vokál nahrál Raego. Tady prostě tyjo, Kačerov, zapálili jsme. Když bába chtěl info, no tak řekni co, kdo je král? Ne no, to si nepamatuju. Já prvně jsem přišel. Bideťák v očku, nekecej. Král, mladý život v adrenalinu a nez. Jestli chceš vidět, jak studio vypadalo před 5, 10, 15, 20 lety, jakou hudbu jsem dělal před 5, 10, 15, 20 lety, jestli chceš slyšet feat s Marpem, s Raegem, nebo chceš vědět a vidět, kdo navštívil za moji historii studio, třeba nějaký slavný rapper nebo slavný herec, tak sleduj dál Bidetí video. Let's go! Nemusí se mi dařit, jo. Hudbu mám chuť vařit, jo. Last Bidet. Čau bideťáci, vítejte u dalšího videa, zdraví Last Bidet. Dneska nebudu vařit žádný beaty ani řešit zvuk ve studiu. Dneska vám ukážu, jak studio vypadalo před 5, 10, 15 a možná 20 lety. Dneska vám ukážu, jakou muziku jsem dělal před 20 lety. Ukážu vám nějaký své hudební klenoty. 21 let starý CDčko, takže si dneska všechno ukážem. Album vzpomínky mám takovou skvělou storku, kdy vlastně CDčko jsem vydal. CDčko má 21 tracků, plus je tam bonus track s názvem Sraní. A za ten track mi přišla žaloba, takový diss track, tyjo. Já se vlastně dostanu úplně k počátkům hudby, kde to začalo. Byl jsem takový skejťáček, takový toy, prostě mega úplně. Samozřejmě jsem potřeboval mít do roka svůj gramec, takže jsem si sehnal nějakou Teslu a prostě sehnal jsem si nějaký základní prostě desky. Od té chvíle, kdy vlastně jsem byl DJ, tak jsem i trošku toužil potom být MC. Rok vejš chodil Ota Pecina, Marpo, kdy vlastně jsme dali dokupy Charakter Crew, což tvořil Marpo, Vohnout, Šadým a já. Tenkrát jsem si říkal MC OR, pak jsem založil kapelu OREO a tohle jméno se mnou táhlo až do Last Bidetu, kdy vlastně já jsem se na OREO a prostě to nějak přestalo jakoby bavit a nebyl čas, rozjelo se studio, asi před 5 lety vykašlal a před půl rokem jsem si řekl, že budu Last Bidet a to mě baví mega. Pustím teď track, který je opravdu 20 let starý, jak nebyl YouTube, nebyli beatmakeri kolem tebe, nebylo nic v podstatě, tak jediný, co mohlo být, je, že někdo koupil vinylovou desku s instrumentálama a nějak to pak dostal na CDčko. Člověk, co měl jako instra, byl tenkrát boss. Prostě chodil jsem do školy a někdo vždycky přišel a že jako má nějaký instra na CDčku a to CDčko jako kolovalo takhle, jo, a to byly časy, to se dneska nedá. To je dneska úplně jako mnohem snadnější tu hudbu dělat. Tohle je jedna z nejstarších stop hudebních, kterou jsem našel tady na YouTube. Charakteru přináším dobrou atmosféru, rozhejbávám lidskou motu od podlahy ke stropu, dostávám ruce nad hlavu, přicházím vám s novými napady. Ty vole, tak to jsem já, to jsem se ani nepoznal, děláš si prdel, to je můj rap před 23 lety. Musíš mít až tak velký obavy, že tě rýmy charakterů zase pobaví a postaví na nohy. Ty vole, tak dobře, tak jo, tak jakože Šarým byl od někud z nějaký vesnice, odkud byl Marpo. Takže 6minutový track, tyjo, na YouTube Marpo and Charakter Crew, takže vlastně můj první jako počin, který jsem našel na internetu, je s Marpem, který dneska dělá nějaký pop rock rap a vlastně je jako známý interpret a vlastně jakoby to někam dotáh. Takže skvělá hudební stopa. Co se dělo potom? Takže Marpo s Vohnoutem chtěli jet solo, takže se vlastně na nás jakoby vykašlali, já jsem si šel svojí DJskou cestou a chtěl jsem vlastně hrozně jakoby i rapovat. První počátky mý hudební kariéry, dá se říct, úplně top golden, prostě Tesco, obal, prostě nic. A tady takhle OR. Ten Charakter Crew, ten song, co jsem pouštěl, tak to bylo 20 let, 23 let zpátky a tohle je 21 let zpátky. Jo, to je tvrdý. Tak, ty vole, 14 tracků. Fruity Loops produkce.
Ani jeden beat tam není od žádného producenta, nebo taky to tak zní, že jo? Tempo, náš zvuk, náš rap, přináší moja, nečinujeme cizím do karet. Moje Náš zvuk, náš rap, přináší moja. Kámo, ten zvuk. Ale jako dobře, 22 let, jako čekal jsem to fakt horší, já jsem se úplně bál, že říkám, pustil jsem toho Marpa a říkám, ty krávo, to je fakt wack, to video nevydám prostě, to lidi nemůžou slyšet, jaký jsem byl toj, ale vlastně o tom to video je, takže pojďme se za nic nestydět a to. Život je zvláštní, život je zklamání, život je plný problémů a to je normální. Život je zvláštní. Už to na mě leze, husina, tohle, život je zvláštní, jo, to si pamatuju, to je na koncertech. Yes! Ale dostal si ho právě ty, nauč se s ním zacházet, i nežiješ na věky. To, co dělám, a nedokážu zastavit. Produkuju uprostřed noci a stále mám co napravit. Must be strong and mad. Tyhle, Dan tady na sebe. Dáme si rap? Dáme si rap, yo. Já jsem uchyl, co znásilnil saxofon, Já jsem uchyl, co znásilnil saxofon. Jsem víc perverzní než vidu mikrofon. Můj drahý silikon zvětšuje ti dvojky solo. Tvůj drahý silikon na mý party nevydrží dlouho. Přestaňte si hrát na gangstry a na drahý štětky. Moje rýmy padají do mojich víc než do fotbáku 5. V baru, kde se scházejí fetky. Pozdravuju Pelas, pozdravuju další zmetky. Ne, to je pro a proti. Ty vole, to je silný track tohle. Život je krásnej, řekl jsem to jen jednou. Tohle je sloka pro ty, co jsou tohle se mnou. Povrch není hladkej, tak jak se zdál. Možná sledím a možná stojím dál. Takže takhle jenom pro představu, Fido a já v roce 2010, před 15 lety. A to už ale byly jiný pecky. A k tomu se taky dostanem. To bylo moje první, jakoby tak nějak jako oficiálnější album, ne tady Tesco OR. Já jsem se tady brouzdal v nějaký historii, co přišlo dál. A nemůžu se tady dobelhat, tady vlastně, to je DJ Witch, Last Bidet, před 15 lety, rok 2010, DJ Rime. A tady z té doby teda koncerty Proti proudu festival, ten už asi neexistuje. A tam jsme vlastně hráli takhle ve stanu. Ten uchyl, co teďko znásilnil saxofon. Saxofon, brácho. Yeah! Tak je pravdivý násil, také jsme zastal šrámu. Nemám kontakty a nemám známí. Se na vodu, který mu říkám zákaz stání. Jsem měl furt zavřený oči, když jsem rapoval tenkrát. Skvělej kontakt s publikem. Zvláštní, život je zklamání, život je plný problémů a to je normální. Život je zvláštní, ale dostal si ho právě ty. Nauč se s tím zacházet, než žiješ ho na věky. Zavše může ona, zavše může marihuana. Tyjo, kavřík už nenajdu, ale pustím vám můj první klip. Rozdvojená osobnost, tak to čekuj, hej ho. Zase ten divný pocit, jak tenkrát v noci, jako kdyby mý myšlenky byly hladový. Žaludci nevím, jak lidem okolo sebe vyprávět mám. Že když jsem někde sám, tak tam nejsem sám. Jsem rozdvojená osobnost a nechce se mi polevit. Nemůžu to zastavit, svý plky, svý já. Teď vlastně už budu pouštět věci, které jsou na YouTube, takže vlastně jsou, jako kdyby to někoho náhodou prostě bavilo, tak OREO, rozdvojená osobnost. To ještě pustím tady můj herecký nejlepší výkon, na který jsem fakt pyšnej. OK. Album Podtrženo sečteno. Moje první oficiální album a to album má tady někde nějakou stopu, yes. And now on today's program. Chovám se slušně, ne jako huligán. Studio je místo, kde hnízdím jako pelikán. Kdybych denně neměl ten svůj zobák na majku, zase bych se zbláznil a navlíknul bych kazajku. A tohle je docela aktuální, jako tenhle punchline. Každopádně tohle CDčko vzniklo jako na počest první album vydaný pod Beat Life labelem, což vlastně byl amatérský label, který se rozpad samozřejmě a vlastně budu o tom povídat za chvilku. Díky ní se cítím líp, díky ní umím víc, jenom ní.
Říkám díky Feed Ta from the Bush. A nám ukázal skills, jo. People that influence you on a day-to-day basis come from many places and have many different faces, different races, different appeals, live in different spaces with different feels, different Ta from the Bush, originál MC z Brooklynu. Megaflow ještě tady přes nějakýma týpkama, co vlastně tenkrát jako učili i, jakoby, že byli lektoři v Americe rapu, to znamená, to tady pro nás byl jako úplný šok, jakože lektor rapu, jako what the fuck, jsme tady měli vlastivědu zeměpis, jako. A i vlastně tenkrát jsem si to uvědomil, že nám vlastně jako ukázal, jak se dělají ty back vokály, jak se dělají z dvojky, triples, porna, prostě jak se k tomu vokálu přistupuje. Špatný den Feed Paparazzi. Špatný den, to je dobrý song. 13. pátek, ráno stávám, všechno začíná tím, že nevím, kde mám pásek. Do toho mi někdo volá, na budíku je 7:30. Hezky. Jako kdybych uměl s tím hlasem tenkrát a... Dám jak hladovej pes, budíku je 7:30. Skvělej punchline jako. 8. Outu mi hrozí, že paušál musím zaplatit do 8. Vejrám jak hladovej pes. Vejrám jak hladovej pes? Na prázdnou misku. Na prázdnou. Je potřeba nasypat krmení přímo z mýho misku. Záznam někde z křestu. Musí to být někde. Křest. Takže křest téhle z té desky proběhl v paláci Akropolis. Tady je před 9 lety a to je reuploadovaný. Upozorňuji na to, že mi prostě Franta idiot vymazal YouTubeový kanál celý. Ale je to blbý v Praze, no. A kdyby přišel nával, je to blbý v Praze. No to je jasný, že by bylo dobrý, kdyby přišel nával. Ale ještě vlastně Ne. Vlastně Raego uváděl konze, jak tady na něj koukají kluci. Jindra Malík, výborný režisér, kameraman tady Dan. A Raego, tyjo, před 20, ne, to je před 15. Tahle klučina mi přišla odmoderovat show, vlastně. Nevím, možná to pro mě udělali zadarmo, nepamatuju si, že bych chtěl nějaký peníze. Podpořil ten koncert, byl to hezký od něj. Tyva, tak teď právě, dámy a pánové, mám husí kůži, tyjo, na těle. Takhle vypadal můj první křest alba v životě. Za gramcema DJ Vatra. Měl jsem skoro plnou Akropoli, dorazil Břevnov, nejlepší fanoušci, který jsem kdy mohl v životě mít. Kluci, co vždycky dorazili a vždycky udělali ten největší bordel. Díky, kluci. Zvuk z koncertu, to je asi slyšet. Jenom zlatem. Takhle jsem tam měl na pultíčku, tyjo, CDčka, tyjo, to je masakr nostalgie, no má se mi chce brečet, tyjo, je to masakr, no má tady zatípávám ty slzy, tyjo, masakr, jsem neviděl, že u tohohle budou takové emoce, nice. to je flakačka. Koncert. Nikdy nic nezdávej a nepouštěj to z hlavy. Never give up, do what you gotta do. Nikdy nic nezdávej a dělej, co tě baví. Never give up, just stand on your own too. Nikdy nic nezdávej a nepouštěj to z hlavy. Never give up, no, never give up. MC's hustling, MC's hustling, MC's juggling. Vždycky štvalo, když jsem koncertoval, tak ty DJský stoly, jak byly vidět ty nohy a tak, takže já jsem si vlastně udělal takový desky a vždycky jsem to nosil sebou na trapáka a vždycky jsem to takhle tam postavil, aby to prostě vypadalo trošku líp, no. Mám husinu. Chyběl mi DJing a vždycky jsem trénoval. Vždycky jsem hrál, neukazoval jsem se s tím už pak nějak, ale tady jsem si natočil svůj DJský videoklip. Už ani nevím, proč to začalo, jestli pak Vatra začal zase trošku víc pít, nebo začala pak hrát s tím reviewem. To jsem zvědavý jak wack. Bude to tohle, no. To je minutový nástup. Takový mladoučký týpek. Bidet.
Last bideťák. Yep. Dávám. OK, to není vůbec špatný skrečováníčko tohle. Je to kurva jasné. Sorry. Víš, o čem mluvím. Veci, ktoré Tady hulím do těch červených úplně. To vůbec nepamatuju ten klip. To je konec toho veľkého nič, čo sa tu deje. O čem mluvím. To je real shit, sakra. Oh! Strašně chci ty gramce. Ty rudý, ale jsou tam nejvíc prostě. Ty já jsem byl docela boler na ty gramce. Proč jsem mu toho nezůstal? Takhle to vypadalo teď, jak tady přesně sedím. Takže Míša tady vlastně hraje, já jsem udělal nějaký beat a chtěl jsem, aby mi tam Míša nahrál kytary. A myslím si, že to nahráváme věc tady na to CDčko, o kterým se budu bavit za chviličku, na CDčko vzpomínky na moje poslední rapový album. A když už tady začne nějaký kořeny drummíku a nějakých rovnějších beatů, tempa, myslím. Ještě předtím, než se přesunu tady do éry album vzpomínky, kdybych tady to album neměl už vůbec prezentovat, protože jak jsem před chvilkou říkal, že jsem ukazoval na týpka na křestu, tak ten mě zažaloval za to, že jsem si nahrál tady bonus track sraní. Nebo já jsem to nenahrál, já s tím nemám nic společného, já jsem se přeřekl, ale je tady bonus track sraní a o tom si za chvilku řekneme víc. Takže vzniklo Podtrženo sečteno, založil jsem label Beat Life label, chtěl jsem být strašně hustý, strašně slavnej, v 10 to prostě bombit na stagech. A tak se vlastně i na jeden krátký moment stalo. Mladý kameraman Filip Kettner, který dělá stříbrnýmu Rafaelovi DJem, zdravím tě kámo, tak tohle je klip, který jsem nám natočil. Myslím, že tady v tom klipu budou i záběry z tohohle studia a zase z tady ty místnosti, dřív to byla mikrofonní místnost, no masakr, jdem si to pustit. P jako beat, L jako live. Tady, to je tady, přesně tam, kde já teď tady stojím, tak tady sedím, v tomhle studiu, tohle je a dokonce já jdu pro ten mikrofon. Myslíš, že stačí, tvoje stopky máme v páči. Tak, právě vidíš na obrazu tenhle mikrofon a tady ten mikrofon je mikrofon, na který se nahrával Beat Life label track přesně tady na tom místě, kde tady sedím, to je neuvěřitelný, prostě 13 let dozadu zpátky, prostě tady ještě. Či radšej pohuj v kotli, nech si smotený až na kakáči. Nevidím v tom háčik, rôzne mesta. Že byl jeden z nejlepších z nás, jako fakt byl dobrý. Kopák, berem, našim Roseman naložil. Sílu máme nápad, je to náš. Zachy, zabiják. Začni vstávat, my jsme velký spojení lidí, kterých nebudete chápat. OREO, Kena Snake, Raga Brigade, Vulgar Banda, Indigo, Roseman, všechny podpořil nás Franta. Každej Nanda to svý, každej řek. Podpořil nás Franta vymazal ten kanál pak. Je to free, je to fresh, je to... To připadá prostě, jak když se podívám na ten klip, takhle po dlouhý době, jsem ho fakt neviděl 10 let, tak je prostě dobré, jako. Synchro, Kadana jsme tady hodili až nakonec, tyjo, po 6 minutách. A nejlepší je ten konec, kdy to prostě Vatra úplně rozsekal, kdy prostě se mu dal za úkol, to šlo samo, prostě mu dá ten prostor, protože jsem DJ považoval jako součást té kapely a vlastně jsem vždycky chtěl dát DJovi prostor ve svých klipech, nebo v našich klipech. To znamená, tady v tom klipu má DJ stejný prostor jako MC. Yo! Baby, faster, people, get faster. Tady to je postavený, tady ty gramce, tady po té pravé straně, tady přesně je tady ten stůl, tady byla ta plachta Beat Life label přede mnou, tady byly vylepený ty kostičky.
jsme blbli v tom rádiu prostě. Dobrá věc. To je tvrdý, jak jsem vyrendroval klip na YouTube a nechal tam 9minutový track, já tam nechal 1,5 minuty pauzy normálně. Když jsem vyprodukoval takovou skvělou prostě věc a tak jsme to dali takhle v téhle sestavě a vznikl z toho takovýhle song pohodovej, který jsme taky hráli live a já na to strašně rád vzpomínám. Láska je zvláštní, já ji vidím v prostoru. Lidi se za ní... Bideťák, ty vole, na majku, ty vole, zase yes, old schooly repiky. To se mi zvučilo, já to je slyšet, že jo, shit, prostě tenkrát jsem neměl skill žádný. Aniž bych ji slíbil, že vydám album ročně. Lidi za mnou chodí tajně za flíger a ptají se proč ne. Zatímco ostatní řeší, kdo je lepší. Onem tam ten, hledám ten správný klíč a pak se spolu zamknem. With a beat like family, spitting on a musical fantasy. Hrozný pohodář Henry D, hrozně, vždycky jsem ho měl rád, tohle týpka. What keeps us together, making beats, making hits, doing it forever. 7:30 je, tyjo, a já tady točím tyhle píčoviny už strašně dlouho. Fajn, přecházíme do období teda, kdy prostě label zanik a přišla prostě taková nějaká solo tvorba, kdy jsem si řekl, že nějakým způsobem už jsem jako i cítil, že tam šahám po takových jako jiných žánrech trošku a vlastně udělal jsem album, který se jmenuje Vzpomínky. Už bych ho neměl vůbec promovat, jak jsem se tady možná už zmínil ve videu, nevím, jestli se to tam stříhne, nestříhne, nevím. Kámoš ze střední, se kterým jsme se prostě dohodli, že budeme dělat ten Beat Life label, pak on úplně byl 3 roky nezvěstnej a pak se najednou ozval, že viděl, že jako ty klipy, jak to musíme mít peníze a jak to jede, samozřejmě realita, prostě top. A frajer, já jsem prostě si z nich dělal prdel a vlastně jakoby pak moje babička, teda pak jeho babička nahrála tady ten song a za ten jsem byl žalovaný, protože jsem ho jakoby prej nahrál já. Nevěříš tomu, že jo? To je jasný! Tak, tyjo, OREO v sraní, tyjo, kde já to najdu, tyjo, kde já to najdu? OREO sraní. Bonus track. To musí někde. No jasně. Já to udělám jednoduše, tyjo. Když tohle video bude mít od vás pořádný power a komentáře a napíšeš mi, jaký track tě ode mě bavil nejvíc, tak já v příštím videu grebnu to CDčko, protože teď už to je hrozně hodin, já to chci tady dojet a pustím track, aspoň z toho nebude průser, prostě si to sleduje Jakub Carva. Zdravím, kámo. Já jsem to musel stáhnout, ty CDčka všechny. A tím, že jsem je musel stáhnout, tak jich tady mám prostě třeba ještě 200. A já jsem svůj slib dodržel a vlastně jakoby 14 dní jsem to ještě selil po tom soudu a pak jsem se na to vysral. Nekecej studio! Soundlab Studio a ukázka novýho trapovýho beatu. Před 10 lety. Jo, trošku tady je vidět zadek, bedna. To jsem docela zajebal, proč jsem takovýhle věci nevydával a vydávám tady pop, ty vole, úplně debility. Baví je nevidět, neumět nic, sedět jen na zadku a závidět víc. Přitom stáli vedle mě hrdě se smáli, z toho profitu by taky chtěli mít. Baví mě nezbytně se slovy si hrát, stavět hry, každý den přemýšlím co dál. Vymýšlím záleby, vytvářím závist pro krytly, kdyby nestihli vám. Tady bych chtěl vypíchnout jenom skvělou věc a spolupráci, protože tady na té desce mám spolupráci třeba s Afurou. Sedím tady ve studiu tenkrát, prostě těch 13, 15, no kolik, 9, 10 let zpátky. Týden předtím, než se stala realita, že Afura přijel jsem do studia, tak jsem byl na jeho koncertě, čekal jsem prostě, jestli můžu jít do backstage, nechal jsem si podepsat ten vinyl a šel jsem strašně nadšený s tím, že mám podepsaný vinyl. A nikdy v životě by mě nenapadlo, že bych já měl feat s Afurou. A poslouchejte, jak to vzniklo. Sedím tady ve studiu, dělám si tady nějaký močál beaty a zavolá mi Tomáš Kroupa, můj bývalý manažer, kterýho jsem ukazoval ve videu. Čau, neuvěříš, co se mi stalo. Afura, opil se, problém se žaludkem, nějaký to, tak jsme mu po tom koncertu, kde jsi ty byl, tak jsme ho vezli do nemocnice. Z nemocnice
potřeboval nějakou regeneraci, měl nějaký problémy prostě se žaludkem, tak byl u mě týden prostě tam jako ležel, byl prostě to, já jsem se o něj staral a tak. A jakmile se dal dokupy, tak řekl prej, oh man, že si toho váží a že udělá cokoliv Tomáš řekne, že mu je velkým dlužníkem. A Tomáš řekl, se taky zamyslel a říká, no něco mě napadá. Můj kámoš, který mu dělá management, dělá muziku a on byl na tom koncertě a toho mega tě žere, ten asi nepochopí, nedal by si s ním feat. Takže Afura jsem přijel taxík, říká mi Tomáš, hele, za půl hodiny ho tam prostě máš. A vlastně dali jsme session, já jsem tady měl Afuru, úplně vyklepanej, tak jsem pustil pár beatů a nahrál mi tady sloku a já jsem to pak celý úplně dojebal. Big city in the bright lights. Swagger from my underground culture, keep me close to touch. Making love, the thoughts and climax me where I wanted to be. I'm representing you, I'm repping me. Big city in the bright lights. Mně se to úplně nejhůř nazvučil tady ten vokál a všechno, zase ten Afura, jak je profík, prostě amík, mega, že jo, tak to šlo, tak nějak jako, že to zní prostě, ale... Volej pyrotechniky, stojí přímo v ústavu pro těžký schizofreniky. To je docela dobrá punchline, jakože, ale... Tady mám třeba Monstrum sní, což vím, že mám někde i klip a to je prostě super věc. Vyprodukoval jsem si super beat, Michael mi zase zahrál super kytaru, kámoš mi tam zaskejtoval. Jedu si old school beat, co by cítím Monstrum beer. Žiju non-stop sní, já žiju non-stop sní. Já jsem tady k tomuhle albu točil klip jak zběsilej, takže tady třeba skladba Feel the Beat, která je teda podle mě hodně dobrá, i dobře natočený, vietnamská produkce, úplně bomba, pak jsem s tím natočil ještě druhej, úplně boží. To nebudu pouštět celý a je to na YouTube. Tady už jsem prostě měl v sobě takovej, jakoby už mě opustil takový ten jakože prostě label, že mám být z něčeho špatnej, že prostě jsem špatný umělec, že prostě mě nikdo nesleduje a tak. Tady tím klipem jsem si získal i nějaký decentní čísla a vlastně nějakým způsobem mi to lidi chválili a říkali, hele, rap, tohle je lepší než ten rap, co si dělal, takže... Jsem byl v očku, tyjo. Přišel vlastně, to byla první, jsem přišel. Bideťák v očku, nekecej. Krásně hodili, tak jsme vlastně dali do... A s Andreou s houslistkou já pustím teď vlastně další, proč vlastně vznikl ten rozhovor v očku. Takový pijánko, řekl jsem... Bideťák tady dělá chytrýho. Si wow, hned tak jsem jakoby slyšel jenom ten základ. Takže to, OK, vracíme se tady k tomu CDčku, pak půjdeme na to, co se týkalo toho očka. To je můj druhý drumbassový klip. Takže tohle je ještě k tomuhle CDčku teda. Já si myslím, že jsem udělal 5 videoklipů tady k tomu CDčku, takže všechno je na YouTube, pokud to někoho zajímá, starý bidet dřív. Nebyl bidet, ale byl OR a OREO. Psal se rok 2002, 7. květen, stal jsem tenkrát u Grancu a Beden, prej dnes rap patří dětem, tak... Tyhle, to jsem taky neslyšel dlouho, do prdele, to mě tahá, ale za kůži tohle. Psal se rok 05, Žižkov samet, barvy jsem vyměnil za gramca, ty pak za rap, nech to nejdřív vykrváce, tak to zalep, vzpomínky mám v hlavě, stačí si tam jenom zajet, a mládí život v adrenalinu a ne zastřízlivo. Nekecej, ty vole! Ty vole, já tady, dámy a pánové, kickflip 360, tady jako dobře, neodjetej, ale důkaz o tom, mě bylo tak líto, že nemám ten skateboarding, že to prostě, ty vogo, ve vzpomínkách je tady normálně, i když jsem to nevodil, tak mám radost, že to vidím. Jsem před vízama. Já bych chtěl hecnout, tyjo, kickflip 360, tyjo, ale to na to asi nemám. Mládíš. Jako kickflip udělám, normální kickflip udělám tady na dvorku. Psal se rok 2006. 2006 vzniklo OREO. 2019 let zpátky. Tenkrát vzniklo OREO. Pár beatů, pár skladeb, pár lidí kolem toho všeho, kolem toho ničeho. Vzpomínky v hlavě mám, lemovaný hudbou. Tahle pasáž je geniální, tyjo. Mě zachránila, proto mám je rád. Vzpomínky v hlavě mám, lemovaný hudbou. Zajebal jsem beat. Vzpomínky v hlavě mám, lemovaný hudbou. Vždy
vždycky mě zachránila. A tady to všechno vzniklo. A Raigo má kurva skills. A největší prdel byla, že jsem měl přilepenou dýmovnici na té koloběžce a předjíždí mě také cyklista. Tohle by to, kdyby někdo viděl, jako vyhodí. Já tady Beatles styl. Tohle křeslo teda, to bylo hodně styl, tyjo.